On ještě nebyl mrtvý, vole. Tak já prostě tripuje rovnou. Jsem byl já. Tady afkuje. A jo, tady já tady není. Ty pič. Vy jste viděli, já se jak dusím. Se hraje Mastermind, tak minimálně jedna probíle nahoru, jako. 3, 2, 1, teď. O, kurva! On se zasekl. Oni oba přežili, vole. Oni... Já nechci nic říkat, ale vy se to posral. Ani jeden netrefil. Oba dva začali vystřelovat. Patriku, doufám, že to máš, vole, natočeného. Nothing. Ne. Já natáčím celou dobu. Celé dvě hodiny, tři hodiny. Ne, teďka, ne, tady tuhle misi. Takže ano, celé dvě hodiny. Tak to pravda, musíš potom Patriky postat, aby to udělal z toho videa, protože to bude vtipně jak piča, vole. Tak on to umí taky udělat, ne? Ne, jo, ale jsem línej. Víš kolik takovýhle replayů mám do Rocket League? Neudělal jsem z toho nic. Potom se na to jako za rok podíváš, nostalgicky. No u toho hodně, vždycky večer. Trojda tady furt není, teď si šatr velkou sklínku. A nebo zase chčí. Jo, no. Se sklínkou v ruce. Do sklínky. Šel si doplnit, vole. Jo, no. Tak jako když vypil chlast a vyščije to, tak to je vlastně taky chlast. Yeah. Není pravda, to nechčíješ ten chlast, to chčíješ moč. Neříkej fakt. To jsem nevěděl. 3, 2, 1 teď. Ne, zás to nikdo pojebal. Ne já, já jsem se nedrefil. Králíček to pojebal. Ej, asi to necháme, nebo já nevím, jako já jsem nejdelnej. Dej si facku, prosím. Já udělám jenom montáž toho failed. Už jde. Čekáš, už jde insurgent, už jde insurgent, jo dobrý, čekáš. Já si pamatuju, já jsem tady minule čekali 10 minut, než to auto pojede. Čekáš, dívej, tady čekáš. Nejezdí autem, čekáš. Čekáš. Dobrý, on mě neuvidí. Ještě pojď čekáš. Ještě čekáš. Čekaj, RB, ten. Ej, pojďem, sumíte věce. Nebo ty mrtky, to je jedno. Oh shit. Easy. Okay. Ten dobrý. Teď běžíme, čekáme. Jo, čekaj, až zabiju toho vojáka. No já musím ještě jednoho vojáka, mezi tím nezabiju ty věce, víš co? No já zabiju. A proč necháváte jakoby tu nejzodpovědnější práci na tom nejvysopilým? Trojda je v autě, neboj. A já se snažím strafit všechny lampy na parkovišti. Já jsem se přijížděl od kamení. Nejvíc důležitou práci, zaparkovat auto, ty. Aj, boží, kurva, oni se ty lampy respawnujou. Já tu lampu zničím, on se respawne, pokud se. Takže tak to je práce pro mě. Okej, jseš u těch věců? Ještě ne, zabijte toho borce. Jakého? Je mrtvý. Je mrtvý, dobrý, ok, tak zabij, já zabij věce. Jdu na ty věce. Věci jsou totiž strašně zlí lidi. A zabijí ostatní civilisty a tak a prostě v GTAčku to fakt zlí. Tak, zabij. Horčí, jak ty víc fakt nemůžu. Stop done. Tak, a to jsem vlastně teďka provedl, je. Zločin si provedl, ano. Dobrou věc, ne, dobrou věc, protože věci jsou fakt zlí. A ty je zvířata. OK. Hi. OK. Všichni vědci. Kde ten borec? Já teď bez rozdílu barvy je tak prostě. No tamhle, tam. Já vidím jeho nohy. Počkej, netřej. Kdo to udělal? Kurva. Piča. Kdo to udělal? Slumiče. On na mě střílel, čurák. Ono mi začalo střílet ten čurák. A, pan profesionál, z panikaře. Mě chybí do levelu. Hej, mě chybí do levelu 188, 300 RPček. Ale 88 nechceš mít. Jsme asi jakože 6x jeli tuhle misi. A můžeš dát page up, prosím? Tak jo. A můžeš ty prosím tě nealertovat toho piču se nahoře, který ho zabiju. Co to pojebal? Já jsem ho zabil. Když, hej ne, když já ho zabiju. Počkáš, když já počkáš chvíli, já zabiju toho nahoře. To říkáš ty. Zabijete se dole.
On to pojebe 20krát a jednou a mi tady bude říkat, co mám dělat. Já to pojebal, nepojebal. Jo. Vůbec ne, vůbec. Jo. Ani jedný krát to jdeme, ani. Mrhat čuráky. Co? Přiznání moje Rebita. To se tam hodilo, vole. That's about it. Bye.